Již jsme se jednou bavili o děsivých místech, které můžete ve světě najít. Některá taková místa se ale nacházejí i v našich českých končinách. Proto si teď ukážeme top 5 nejděsivějších míst v České republice. Páté místo, pevnost Terezín. Tato pevnost byla založena roku 1780 u Litoměřic. Její původní záměr byl ale za druhé světové války pozměněn a začala sloužit jako židovské ghetto. Na tomto místě je nyní zřízen národní památník nacistických činů, které budí hrůzu. Pokud procházíte chodby, které se v Terezíně proplétají, narazíte i na tu nejděsivější. Cestu smrti. Půl kilometru dlouhá cesta, která vás pomalu vedla k vaší záhubě. Cesta, kterou prošlo přes 20 000 obětí. Čtvrté místo, hrad Houska. Hrad Houska už na první pohled nedává zrovna moc smysl. Zatímco ostatní hrady byly stavěné tak, aby ochránili lidi vevnitř před nebezpečím zvenku, tento hrad je postaven tak, aby chránil ty venku před tím vevnitř. To všechno souvisí s legendou, kterou zaznamenal kronikář Václav Hájek. Praví se totiž, že v místě, kde hrad stojí, se nachází trhlina do pekel, ze které vylézají démoni a tento hrad tak slouží jako zábrana, která je nemá vypustit ven. Třetí místo, katakomby v Jihlavě. Systém podzemních chodeb se rozléhá pod celým městem Jihlavy a je 25 km dlouhý. Tyto katakomby byly vybudovány za účelem těžby stříbra, které se pod městem nacházelo. Po jejich zpřístupnění začali lidé cítit nepříjemné pocity, které se rozléhaly po všech chodbách. Po rostoucím povyku lidí, kteří zoufale tvrdili, že v chodbách slyšeli a viděli ducha, se badatel Stanislav Motl v roce 1997 rozhodl, že stráví v katakombách noc a přijde tomu na kloub. Celou noc se ale nic zvláštního nedělo a tak začínal mít pocit, že lidi jenom podlehli tísnivé atmosféře a začali si vymýšlet. Tomu ale věřil jenom do té doby, než spatřil stín postavy a ten se mu i podařilo vyfotit. Druhé místo, Bohnický hřbitov. O tomto hřbitově se tvrdí, že se jedná o místo s nejvíce negativní energií v Česku. Tento hřbitov byl založen roku 1906 a celých 54 let se plnil mrtvými těly pacientů a pracovníků léčebny. Díky malému prostoru se přes 4500 těl vrstvily na sebe. Jedná se o naprosto mrazivé místo, které ale také přitáhlo spoustu zlodějů. Pokud se tedy na hřbitov půjdete podívat, neuvidíte skoro žádné náhrobky, jenom budete vědět, že pod vámi leží tisíce mrtvých těl. První místo, Kostnice v Sedlci. Když do hřbitovní kaple byla podle pověsti přinesena hrst země z Božího hrobu v Jeruzalému, stala se tak svatou půdou, do které se chtěli nechat pohřbít lidé nejen z Čech, ale i okolí. Hřbitov, který se zde ale nacházel, byl v 15. století zrušen a kosti tisíce zesnulých lidí byly přesunuty do kaple, kde je poloslepý mnich se skládal do velkých pyramid. V roce 1703 navíc architekt Jan Blažej Santini provedl v kostnici úpravy, které z ní udělali to, co dnes můžeme vidět. Kosti jsou tak seskládány do nádherných, ale přitom děsivých ornamentů. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože pokud ano, můžete zanechat like, napsat komentář, sdílet a nebo, pokud jste tu nový, tak můžete odebírat pro dalších top 5.